Co to je trpaslík, vole? Já ti si hned vyšlo. Ty debile. Bum. Ty jsi křivá, ty hrůza. Piča! To asi ne, to Zas máš švěrkový ponožky, vole. Ani ne. Proč to nefunguje? Hej, ty mi ho bereš, jako já jsem si ho zahřávala. No, na to ti seru, že tam Jo, máš no. trošku. Ano, zasní? Co vedá? Oheň. Já myslím, že to vlastně. Hoď ledo. Helena, zasní. Proč? Aby si skapal. Au! Slíkníku, nehledáš tohle? Nevím, co to je. To je moje vesta! Dívej se na ten zázrak, jo? Já tam mám klíče. No kurva. Hele, Co to máte za oni pík? mají moje klíče. Kde A mám? pičo! Co děláš? děláš? Zapík, Signe. Co? Ukaž ten zapík. Takže máte moje klíče, víš, že jo? No ten je můj, ale... Dej sem ten telefon. Ty vole.